Tak ahoj všichni, dneska bychom si ukázali, jak si umýt zaprasený ešus, což v tomto případě je docela mastný. Takže nejdřív vypláchneme, co se dá. Tak, co se mi osvědčilo, tak je obyčejný mech, ten nevím, jestli obsahuje nějaké saponiny nebo ty drobné části, jak ten mech roste, jestli na sebe prostě má to velkou plochu, jestli to na sebe nenachytá tu mastnotu. Mech je na to skvělý. Další věc, která se mi taky osvědčila, je kapradí. Tady to bude podobné zřejmě jak u toho mechu. Taky zřejmě buď něco obsahuje, nebo prostě je schopen nějakým způsobem na sebe nachytat tu mastnotu. To je kapradí. A úplně nejlepší je přeslička. To už se kdysi cidili kotle. A přeslička obsahuje nějaké křemičitany nebo něco takového. A dokáže i takové ty připálenější kousky prostě z toho vydrhnout. Ta je nejlepší na to. Nejhrubší úplně s tím opravdu ten ešus krásně vyčistíte. Tak vnitřek máme. Samozřejmě důležitý je i ten vnějšek. Samozřejmě kvůli špíny a taky pokud je ta vrstva už dostatečně hrubá, tak je to určitě taková izolace, ta voda jakoby zavaří později. Ne nějak moc, ale nejlepší je na potoce si najít takové ty naplaveniny, kde je jemný štěrk a písek. A takhle ho prostě je vydrhnout. Zároveň pokud máte špinavé ruce, tak si je přitom taky umyjete. Tak, aspoň zhruba. Takové ty nejhorší části, jenom sundat. Prostě vypadá aspoň trochu k světu. Já myslím, že by to mohlo být. A ešus potom samozřejmě můžeme dát ještě do obalu. Tady toto je starý baret vojenský vzor 60, který se dá ještě hojně koupit a parádně pasuje právě na ešus. Tak to bude vše ohledně ešusu. Ahoj.